Ráda bych vám představila projekt, který připravuji ve spolupráci s předními českými herci a dabéry Alfredem Strejčkem a Martinem Stránským a s největší pravděpodobností i s Jitkou Molavcovou. Jmenuji se Věla Nedorostová a mým záměrem je natočit dle vlastní knižní předlohy audioknihu neobyčejných příběhů ze života 13 českých lékařů a vědců, osobností, které za sebou zanechaly nesmazatelnou stopu, a to jak u nás, tak v zahraničí. Audiokniha vyjde na CD, na němž se budou podílet i vynikající muzikanti, saxofonista a flétnista Michal Žáček a klavírista Boris Urbánek. Pokud se mi vaším prostřednictvím podaří získat finance na projekt, budu vám velmi vděčná, neboť část nákladu, tedy část vydaných CD, chci věnovat nevidomým a zrakově postiženým a také seniorům v několika sociálních zařízeních.